A z poslanecké sněmovny nyní míříme na tiskový briefing premiéra Andreje Babiše a vicepremiéra Jana Hamáčka. My bychom vás chtěli informovat po našem vzájemném jednání o naší pozici k reakci ruské strany na naše vyhoštění 18 diplomatů podle informací našich bezpečnostních složek agentů. Po tom bezprecedentním teroristickém útoku na našem území, který je samozřejmě nepřijatelný a který jsme tvrdě odsoudili. My jsme s panem vicepremiérem konstatovali, že ta reakce ruské strany z hlediska počtu našich diplomatů je absolutně nepřijatelná. Česká republika neudělala nic proti Rusku, naopak ruští agenti operovali na našem území. Já myslím, že s tou kauzou vás dneska obeznámím podrobně na plénu poslanecké sněmovny. Takže samozřejmě my budeme reagovat na tuto situaci, která paralyzuje naše velvyslanectví v Moskvě, a pan vicepremiér vás obeznámí konkrétně, jak jsme se domluvili. Děkuji, dámy a pánové. Jak už řekl pan premiér, ta ruská reakce je nepřijatelná. Česká republika jako suverénní stát musela reagovat na zjištění našich bezpečnostních složek, že tady došlo k operaci jednotek nebo agentů ruských služeb, které měly za následek ztráty na životech, obrovské materiální škody. Prostě na toto každý stát reagovat musí. My jsme vyhostili 18 důstojníků SVR a GRU a jsme schopni u jednoho každého dokázat, že jim opravdu byl. Ruská strana zvolila postup, který znamená paralýzu naší ambasády v Moskvě. Naše ambasáda v Moskvě je ve stavu, kdy fungovat nemůže, nebo může fungovat jenom s velkými obtížemi. To znamená, my na tento ruský krok budeme muset reagovat a budeme postupovat podle zavedených diplomatických postupů. To znamená, my se obrátíme zaprvé na naše spojence, já už jsem to učinil svým vystoupením na Radě ministrů, kdy jsem popsal ten příběh a požádal jsem o podporu, a už nám výzvy a výrazy podpory přicházejí. Takže právě teď dostávají naši velvyslanci v členských státech Evropské unie a NATO instrukce, aby se obrátili na své vlády a požádali naše spojence o následující, aby pokračovali v projevech vyjádření solidarity, aby pracovali na společném prohlášení Evropské unie a NATO, a to jak na úrovni vedení, tak schválené všemi členskými státy. Požádáme, aby zvážili předvolání ruských velvyslanců v partnerských a spojeneckých zemích, aby vyjádřili podporu České republice a protestovali proti destruktivnímu působení ruských zpravodajských služeb proti zájmům a bezpečnosti členských států EU a NATO. Budeme vyzývat ke kolektivní akci zemí EU a NATO, která bude směřovat k solidárnímu vyhoštění identifikovaných příslušníků ruských zpravodajských služeb z členských států EU a NATO. Vyzveme na půdě NATO a Evropské unie k mobilizaci strategické komunikace, která vychází ze zkušeností zemí, které vypověděly ruské zpravodajce a čelili nebo čelí ruským dezinformacím v této souvislosti. A vzhledem k tomu, v jakém stavu je naše ambasáda v Moskvě, budeme žádat o podporu od našich spojenců při zajištění chodu této ambasády. To znamená, toto je naše žádost na naše spojence. Co se týká Ruské federace, já jsem vydal instrukce a na zítra jsem si předvolal ruského velvyslance Zmejevského, abych mu sdělil náš protest proti tomu, jak Ruská federace postupovala, abych ho obeznámil s naší reakcí, a věřím, že do té doby pochopíte, že ten první, který musí slyšet tato slova a případné další české reakce, je právě ruský velvyslanec. To znamená, zítra v odpoledních hodinách dorazí na ministerstvo zahraničí velvyslanec Ruské federace, kterému sdělím náš protest, a současně jsme dnes instruovali naše velvyslance, aby požádali o pomoc a solidaritu naše spojence v těch oblastech, které jsem teď identifikoval. Děkujeme za pozornost. Máte dotazy? Na to, aby také vyhovovali ruské diplomaty na svém území, jako se to
stalo třeba v případě Rybaldy, my jsme tedy k tomuto přistoupili, to je prosím první věc a druhá věc, když jste konkrétní, jaká problémá může až zítra, ale jestli budete pokračovat ve vyučování, řekněme, dalších ruských, tedy diplomatů na našem území, protože ten nepoměr je velký a je to jeden z těch hlavních, řekněme, bodů usnesení dnešního bezpečnostního výboru pro obranu. Ano, k té první otázce my už teď aktuálně vyzýváme k té kolektivní akci a ty noty a ty návštěvy jsou postupně plánovány, protože, jak jsem řekl, my musíme postupovat standardními komunikačními kanály, takže jsme instruovali velvyslance, ti se obrátí na příslušná ministerstva zahraničních věcí a tou žádostí je, ano, jedním z těch bodů je také to solidární vyhošťování. Co se týká toho, co chci vyrobat s ruským velvyslancem, tak jsem řekl, že mu sdělím, že jsme rozhořčeni nad tím, jak se k nám Ruská federace zachovala. A pokud by Česká republika přistupovala k nějakým dalším opatřením, tak je logické, že to první musí slyšet ruský velvyslanec. No, já bych se k tomu rád vyjádřil, protože jak už je zvykem, vždycky se to obrátí proti mně a samozřejmě to slovo bylo nešťastné, já se za to omlouvám, ale já jsem na základě toho, že jsem vyzval Bezpečnostní informační službu a všechny složky i policii, aby maximální míře informovali občany o této kauze, protože tato kauza samozřejmě má nějaký časový sled a občané nejsou v tom úplně dobře zorientováni, tak to bohužel mi nebylo vyhověno, takže bylo uvolněno minimálně informací a na základě jednání na vládě vystoupil nejvyšší státní zástupce pan Zeman s ředitelem NCOZ, kde v podstatě já jsem v podstatě opakoval jejich slova, použil jsem slovo zboží, za to se omlouvám, tak jsem to samozřejmě nemyslel, mě je samozřejmě líto, že tam přišli o život naši spoluobčané, takže za to se omlouvám, ale nebylo vůbec takhle to myšleno. Já jsem jenom interpretoval to, co vlastně nám bylo řečeno, takže chápu, že vždycky se vypichne jenom jedna věc, takže já len můžu zopakovat, že mě to mrzí a se za to omlouvám, ale bylo to samozřejmě myšleno úplně jinak. A ta operace ruských agentů byla na ten sklad a bohužel tam zemřeli dva naši spoluobčané. To, že to média vždycky překroutí a mění zajímavé známý server Seznam zprávy 957 měl nějaký titulek, kde vlastně dal vlastně titulek, že jsem se vyjádřil úplně stejně, jak nejvyšší státní zástupce a už 10.03 ten titulek měnili proti mně, ale to je normální, já jsem si na to zvyk, takže to jen konstatuju, že mě to mrzí a to je všechno. Ale já jsem vybral, pane redaktore, úplně vážně, len chápu, že vy vždycky to vytrhnete, jedno to slovo, takových slov já jsem v minulosti už měl vícero, je známo, že já neumím tak dobře mluvit, jak pan vicepremiér, který je dlouze v politice, já na to mluvení nejsem dobrý, a zkrátka místo materiálu jsem řekl to špatné slovo. Za to jsem se omluvil a chápu, že to je to nejdůležitější. Já myslím, že důležitější je to, že jak jsme my reagovali. A my jsme reagovali okamžitě, protože první písemnost této kauze jsme dostali v pátek 16.54. Okamžitě jsem zvolal bezpečnostní složky, okamžitě jsme volali prezidentovi, na druhý den jsme mluvili s prezidentem a ještě ten den jsme vyhostili 18 ruských špionů, diplomatů, takže jsme reagovali okamžitě a v podstatě jsme zásadním způsobem rozbili tu síť, ale to samozřejmě média nevysílají, protože vysílají, že jsem řekl nějaké blbé slovo. No tak
Teďka jsem to vysvětlil, snad to pochopíte, ale chápu, že je to velká senzace, že zase Babiš něco řekl blbě. Ale ta podstata je, že jsme reagovali rychle, že jsme chtěli a já jsem chtěl, aby bezpečnostní složky maximálně vysvětlili, proč 7 let po události ve Vrběticích dostáváme tu informaci, proč jsme ji neměli dřív a tak dále. Takže já myslím, že se chováme velice vstřícně, proběhly všechny výbory, bezpečnostní výbor pro obranu, takže samozřejmě a budeme reagovat dále, jak teďka informujeme o té reakci z ruské strany, takže já myslím, že jedno slovíčko, které jsem řekl blbě, nezmění vůbec tu pozici, takže vůbec nechápu ani vaši otázku. Jmenování platí, ano, zítra ve 14 hodin. Jmenování platí a opravdu se nezlobte, já nemohu vzkazovat nic přes média, to není slušné. A pokud opatření, které si zaslouží oznámení ruskému velvyslanci, tak by to měl slyšet první. Paní rektorko, vy děláte dobře svoji práci, ale já vám s tomu říkám, že teď už nemůžu komentovat v tomto směru nic, protože jsme oznámili ruskému velvyslanci, že s ním chci zítra mluvit. Já už k tomu, nezlobte se na mě, já už k tomu nemohu říct nic dalšího. Myslím si, že to stačí jako informace pro veřejnost, že vláda nespí a reaguje. Máte už teď nějaké jasné signály, kterého konkrétní státu, že jsou připraveni vyhostit nějakého velvyslance? Já jsem vám v tom začátku říkal, že teď odchází instrukce z ústředí našim velvyslancům. Já chápu, že žijeme v době twitterové a vy potřebujete tu reakci hned, ale ta instrukce tam teďka někde dorazila a oni si ji čtou, takže těžko můžou mi už teďka odpovídat, že už nám někdo něco slíbil. Dejte nám prosím nějaký čas, já chápu, že to je vaše práce, že to z nás musíte dostat co nejrychleji, ale tady zejména v té diplomaci prostě platí nějaké postupy, které jsou ustálené, nebo prostě zrychlovat se nedají. Já jsem samozřejmě vedl i nějaké neformální konzultace. Už pokud vím, tak tady probíhaly různá vyhoštění v různých státech z důvodů národních, protože ten problém, který tady teď řešíme, tak není v Evropě ojedinělý, takže to jsou všechno věci, které se dějí, jsou za pochodu. Já říkám, stát Česká republika teď odeslal instrukci svým velvyslancům, aby postupovali koordinovaně tímto směrem. Já jsem říkal, že bych nerad, abychom cokoliv v tomto směru komentovali do doby, než se sejdu s ruským velvyslancem. Na tom trvám, pokud s tím pan premiér souhlasí, nebo nechci mluvit za něj, ale už... Paní rektorko, prosím, neveďme tady v přímém přenosu jednání s Ruskou federací, to opravdu nikam nepovede.